Dálnice. Jejich tempo je vražedné. Jejich protivníci jsou zloději aut, vrahové a vyděrači. Muži z Kobry 11 pracují ve dne v noci. Jejich úkolem je chránit naši bezpečnost. Kam jdete tak nabalený? Tomu, to jsem chtěl hledit si, vyspravit, pošťáky. Jo, jo, takhle. Kolo jsi, kolo jsi, jo. Viděl jsem mnou pade, tak jsi mě prohlížel. Ono totiž, já mám tím tak hodně tady teďka jezdí o 50 materiálně. Tady nemají co dělat. No jasně. Víš, že ono to vychází tak tak, že jsi se vychází. Takže je to v pohodě, jo, ale takhle já to z dálky nevidím. Jo, si jasně. Bylo tam hodně lidí, jsem viděl jako takhle na tom. Bylo to slabší, oni to bylo lepší, no. Ale to ty kapely nebyly tak úplně jako fest. Jo. No a navíc to dost dražilo. Kolik stalo teďka? A 4,5 tisíc jsem měl v denní. A to jsem to měl v nějakém předprodeji a ještě jako klient České spořitelny poslali. Plus 1000 co stalo ubytování stán. To je prostě já dovolená, už bych to nezmluvil, no, pomalu u moře. Pivo za 60 korun a tak dále a tak dále. No to jsem četl, to jsem slyšel, to někdo si říkal. Desítka za 60 a plus jen jsem za 90. Tak jo, všechno v pohodě. Opatrně, už pojedete, ale tady jezdí opak jednou vada. A tak tady není takový provod. Není naštěstí, jo, ale tak. Mějte se, štěstí, díky.